častější dopravní nehody je vždy mezi 7-8 hodinou raní a potom samozřejmě příchodem toho odpoledne postupně končí žáci. Nejčastější příčina poprázdninových nehod je podle Lercha stále stejná. Jednoduše náhlé vběhnutí dítěte pod kolo automobilu. V žádném případě se nedá hovořit o tom, že by tady byl nějaký pozitivní trend. Bohužel si přenáší i rozjařenost z těch prázdnin do školních lavic, proto považujeme právě začátek školního roku jako velmi rizikový. Snad tohle poslouchali vedle řidičů i nějaké ty školní děti. Alan Hejma, Rádio Impuls. Vláda schválila zavedení expresních vlaků do Lince. Poprvé se rozjedou 4 páry spojů v prosinci a přijdou ročně na zhruba 85 milionů korun. Ministerstvo dopravy si od změny slibuje zkrácení jízdní doby o 40 minut a zatraktivnění železničního spojení mezi Českem a Horními Rakousy. Šéf rezortu Daňkov Impulzu řekl, že těžit by z novinky mohli lidé na jihu Čech. Investice, které jsme dali do modernizaci onoho železničního koridoru na České Budějovice, teď mají svůj reálný výsledek ve zkrácení jízdní doby. Rezort počítá také s vyšším počtem cestujících na trase z Prahy do Tábora a Českých Budějovic. Z Prahy by vlaky měly vyjíždět od 6. ranní do 18. večerní každé 4 hodiny. Dánským hlavním městem Kodaní v noci otřásla střelba. 2 policisté a jeden zahraniční